Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi a byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus. Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser. Růžena A Patrik. Oldřich Kaiser. Mirko Hýl a Dominik. Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Vítám vás v obchodním domě Všechno. Upozorňuji, že v oděch dámského prádla jsme dostali nové pánské spotky. Ztratil se chlapeček na jméno Dominik. Víc neví. A domů nechce, chce tady zůstat. Dominik, bože, Dominik! Víte, jen Michal, věříte, já jsem babička! To vám nevěříme, maminko. No to je hrozný, tak ještě dítě, ještě tohle, já se zbláznil, tak... Tak, co jsem, počkejte, tak to mám nekoupit, tak jsem vzala tohle, to snad jsem nic nezapomněla, tak jsem vzala. Máme 7 piv pro tačku. Co to je tohleto? Majáky. Jo, to maják. Já se musím chvilku, já jsem tak potáhla po té cestě, to je hrozný to. Jo, tyšma! Tohleto je prosím, já si právě, já jsem si přinesla na klamštěné! Co by tam dělal Klaus? Ten má jiné ulice, prosím vás. Ten má jiné ulice, přece Klaus. Co se děje? Dobrý den. Já jsem Božena Tlučhořová, já jsem... Dobrý den. Co se děje? Já nevím, pane prezidente, ale tady se spí tak hezky, to než... Co tam máte? Vy tam máte pejska nebo co? To je taková... Zeptejte, co se děje. Stavete se zeptal. To je shledání tohleto, pane prezidente. Vy jste mě málem porazil, ale... Vy jste to neříkal samozřejmě, že jo? Ale já jdu z nákupu. Já jsem taková prostá ženská z lidu. Božena Tlučhořová. No musím nakupovat, víte, mi to nenosí potřebák jako vás, že jo? Máte všechno zboží? No, máme, všecko jsem dostala. To, já by nejnutnější věci. My jsme takový, to my jsme normální lidi, my nemáme peníze. Slavičko, hlavně se nezvy. Co tam má? Ježišmarja, kdo to tam je, kdo to na vás mluví? No, pojďte si přisednout, kdy vás vezmeme, jedeme na hrad. Jo, to jste hodný. Co pan prezident? Tam mi dáme občanský průkaz jednou, ale před branou. To se nedostává. Ochranko, prosím. Můžu dál, jo? No, třeba máme pustit tu bábu? No prosím vás, tak počkejte, já si netroufám, takové auto, to auto, to snad i lítá, ne? To je teda auto, no to je nádhera. To jsem v životě, to bude na taťka koukat teda, to jsem... Tak, a je to, ano, Šmara, ty jsi říkal, Vášeničko, nesem tu babu, co já ji znám. To je pan Šíma, ten je právě. Zastupovat se, že jsme by si věděli, jaký věci, no to bylo šílen. No, ona totiž má ještě Patrika, rozumíš? No máme, já vám mluvím právě celý svůj příběh. A je to tak. Tak já jsem Božena Tlučhořová, bydlím... Poslechnu si lid. No já jsem taková máma lidu, taková, já vařím ve škole, já jsem kuchařka školy. Pardon. Promiňte. Ahoj, Livčo. Pozdravujte paní ode mě, teď to bylo jí moc slušelo na tom obrázku. Moc jí to slušelo, paní. Tak zaklopano, ahoj. To byla paní? No a co tak bylo? No tak tak já jsem možná. Božena Tlučhořová, narozená jsem teda, to už ani nevím, to už mám nějaký ty léta. Má sluchu ten pán. Mazda.
To jsou auta dneska, víte, to tak já jsem Božena Tlučhořová, žijeme tady celkem skromně, má takovým celkem malým bytě, už jsme nemalovali kolik let, je dlouhé, že jo, roce, jo. Jdeme rychle, Jo, mě se dělá dnesky špatně, já budu blinkat možná, jo. To by vás nerada poblinkala, já to nemám ráda, ty takový zatáčky, víte. A vy vypadáte pěkně ještě pořád, jako v televizi. Ještě zatáčky mě rajce, jo. Maria, pane doktore, to je hrozný, co tam děláte. No tak já jsem Božena Tlučhořová, vařím ty školní jídelně, co tam ještě o sobě řekla. Táta nic dlouho nedělá, on dělá ty hlavně, a to už teďka se tady nedělá, že jo, protože máme mír. No a vemte to skrz Valštinský palác. To už jsme tady skoro. To je krásný, ježišmarja, tak na Hradě jsem byla dávno, to je dávno, co jsem tam byla. No a bych vám ještě říkal o sobě, mám 2 děti. Mám Rušku, dceru a mám syna Patrika. Patrik teďka dělal u policie, teď ho vyhodil.